Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Všichni se ptáte, na čem teď jezdím, takže dneska si ukážeme, na čem teda jezdím. Po dovoletech jsem konečně vybral loď, která mi tak nějak sedí, vyhovuje a dneska se na ní teda podíváme a zároveň bych vám i rád řekl vlastně, proč jsem si vybral zrovna tuto konkrétní loď, čím mám osazenou a jaký jsou nějaké moje první pocity po zhruba nějakých 2 měsících, co jí mám, když jsem z ní byl asi 5krát na rybách, takže pojďme na to. Než se dostaneme k samotný té lodi a jen těch parametrů, tak bych vám rád řekl, co vlastně byly ty kritéria, podle kterých já jsem vybíral a vlastně díky kterým tato loď tomu, co já chci, co potřebuju, tak plně odpovídá. Vybíral jsem loď v podstatě čistě na Čechy, nemám aktuálně nějaký větší ambice s Holandskem, takže loď na Čechy a já z velké části mých výprav jezdím sám, takže jsem potřeboval něco, co já s mýma fyzickýma antipredispozicema dám na vodu i sám, což ta loď splňuje. Zároveň jsem prostě nechtěl, tím pádem nepotřebuju na české vody nějakou extra velkou loď, ale chtěl jsem něco, co bude pohodlný, komfortní, bezpečný a to rybaření mi výrazně příjemní, což tato loď splňuje. A je to teda, jak už si možná všiml, je to model od Finvalu, je to model Renji 420 TL Tiller, takže na ruku. Je to vlastně nejmenší model, který Finval dělá. A ty parametry jsou délka 420, šířka 186 cm, takže to je poměrně krátká, ale široká loď. Už teď vám můžu říct, že ve vlnách je opravdu stabilní. A tahle ta výška je zhruba nějakých 65 cm, že s tím bez problémů projdete v podstatě v úzovkách všude. Ještě se mi nestalo, když jsme chytali větru, že bych s tím měl nějaký zásadní problém. A co tady je potřeba dát si pozor, tak je to loď kategorie D, nikoli C, přestože spoustu C-čkových lodích je nižší než tohleto, tak je to Dčko, takže třeba na Lipno máte smůlu, bohužel, že by to tam někdo asi řešil, ale teoreticky prostě na Lipno s tímhletím nemůžete. A teď se teda pojďme podívat na bližší představení. Než se dostaneme k samotnému interiéru, tak bych vám rád ukázal věci, které mě hrozně baví, a to je vlastně promyšlenost už té samotné plachty, která je standardně na druky. Ale tím, že ty druky nejsou úplně šťastný řešením, že na spoustě plachtách tak mají tendenci se různě ničit a urvat, tak tady Finval udělal řešení na takový plastový cvoky dlouhý. Vypadá to, že je poměrně kvalitního plastu, že by to mohlo vydržet a hlavně strašně příjemně se s tím manipuluje. Na rozdíl od těch druků, který mi tam občas nesedějí. Tak, to je přesně ono. A v čem je ta plachta ještě standardní bavení je, že vlastně tady máte odepínací prostor, abyste i během kotvení mohli tu loď mít přivázanou, pardon, ale zároveň pod plachtou. Další novinka, tak jsou takhle výdechy, aby vám unikala vlhkost. A vím, že to vypadá, že tam je kokpit, ale tady je jenom tyč, která je vlastně na soušičku lodě. A je to zase proto, aby ta voda z toho stejkala a nedržela se té plachtě, protože standardně se mi stávalo u můj starý lodi, že ta plachta se vám vlastně prohne dovnitř a vy tu vodu si stejně vylejete ve finále v podstatě dost často, nebo minimálně já, do té lodi, takže proto tohleto řešení, ten styl plachty a všechny ty featurey kolem toho jsou za mě super, hrozně mě to baví a opravdu musím říct, že už tohleto je velký pokrok. A teď si teda pojďme loď odplachtovat a mrkneme na ten interiér. Tak, vítám vás v mém království. Tahle konfigurace je v podstatě to nejvíc, co do té lodi jde dát a pro tom komfortu je to znát, ať se mi to i rýmuje.
Už samotný křeslo, na kterým sedím, tak je ta luxusnější prémiová verze a nutno podotknout, že je opravdu strašně pohodlná. Další příplatková věc, kterou teda musím říct, že opravdu cením, tak je takhle ta skřínka, což je vlastně pojistková skříň, jsou zároveň i 2 odkládací prostory. Tohle ten standardně otevírám. No, buď bych asi úplně neměl. A já do ní dávám takové ty věci, řekněme běžné potřeby. Ať už to jsou brýle, peněženka, klíče, věci, které standardně někde ztrácím, hledám, tak tady vím, že jsou na svém místě a vždycky jsou po ruce. Opravdu tohleto, byť to stojí asi tuším 800 € ten příplatek, ano, já vím, je to hodně, ale je to naprosto geniální a výrazně mi to usnadňuje život. Zase díky tomuhle, díky té skřínce, já jsem schopný ovládat v podstatě celou loď z tohohle jednoho místa. Standardně na kroku mám ještě ovládání na příďák, takže já jednou rukou řídím, druhou rukou chytám, koukám zase, jak jsem říkal, na ten echolot. A další příplatková věc je držák na podběrák, za mě je to strašně praktický, že zároveň, když už teda náhodou nějakým omylem tu rybu chytnu, zdolávám rybu, šáhnu si pro podběrák vytažený a rovnou podebírám. A zároveň ten podběrák standardně ve starém Lipně, tak se mi někde vál po podlaze, permanentně se po něm šlapal, zabíral to místo. Takže tohle je další geniální věc, byť je to drobnost relativně, ale opravdu, jak říkám, vy jste z jednoho místa schopni ovládat celou loď. Co se týče úložných prostor, ať tady nejsme do těch příplatků, tak jak se říká, tady jsou 2 odkládací prostory, tady je poměrně velký, ale mělký odkládací prostor, já tady mám standardně dalekohled, abych mohl šmírovat ostatní rybáře, záchrannou vestu a opravdu takový ty věci, které používám poměrně často. Jsem zmiňoval, je to teda poměrně mělký, ale na nějaký základní oblečení to bohatě stačí. Co se týče prostoru na pruty, máte tady na každé straně 2 boxy na pruty. Každý z nich je na 2 pruty v délce až 2,70. Já jsem tam používám pruty výrazně kratší, takže si na nedostatek místa stěžovat nemůžu. Těch prutů sem dáte, v podstatě já to dělám tak, že dávám vždycky 2 složený a potom ještě 1 až 2 rozložený, takže dokážu sem já dostat až 8 prutů. Zároveň to dám jako odkládací prostor pro poziční a kotvující světla, které tady samozřejmě nemůžou chybět. Zároveň se sem dá dát spousta dalších drobností a přihrádka je poměrně hluboká, takže jsem na tady spoustu dalšího vybavení. Na každé straně máte úchyty na pruty, aby během převozu vám ty pruty nějakým způsobem po té lodi neběhaly. A ještě tady za touhle zástěnou, doufám, že to bude vidět, tak já tady mám kanistr s benzínem, tady za mnou to asi nebude vidět, je standardní 100 amperová litiová baterka, která napájí echolot a někde tady, tak ještě další baterka, která slouží ke startování samotného motoru, kterou motor i zároveň přes alternátor dobí. Startování je elektrický na této Hondě, což mi taky strašně usnadňuje život. A pojďme se podívat na další odkládací prostory dopředu. Takže já se prohodím s mojí kameramankou, která teda může sednout na tu příjemnou židli. A tady je ještě další odkládací prostor, který primárně má být určený na baterku, je na to tady i připravený provaz. Mně se tam ta baterka nevešla, my jsme to dlouho řešili, takže já ten odkladací prostor mám dělaný zase na nějaký ty standardní mokré věci, jako jsou fendry, lana, syčák a tak dále. Tady je 90-litrová živá studna, zase ovládání je přes tu řídící jednotku, jak se zmiňoval na zádi. Já sem standardně dávám několik sandáty, ale většinou nějaké věci na sebe. Mě sandáty úplně nechytám. A tady vepředu je další velký prostor, který vlastně je propojený takhle napříč, nebo skrz. A sem se vyjde věcí prostě nesmysl. Já, který toho s sebou tahá standardně hodně, tak se mi sem všechno vejde. Poslední skrytá přihrádka je tady vepředu. Já už teda mám samotnou baterku, která ovládá příďák. Která napájí příďák. Na každé straně jsou takhle další odkládací prostory, ještě jeden vzadu. Jsou to takový malý, ale šikovný věci, kam si dáte kleště, pití, nějaký ty základní jako potřeby, které vám startně běhají po lodi, nebo mě běhaly po lodi aspoň na starém Lipnu.
Takže opravdu tohle je jeden z těch benefitů, proč vlastně jsem si tuto loď vybral, protože tady toho odkladacích prostor a toho místa je tolik, všechno má svoje místo a strašně mi to zvyšuje komfort na té lodi, nic nikde nehledám. Opravdu je to naprosto geniální. Byť ta loď je dlouhá, jen 4,20 m, jak jsem zmiňoval, tak toho místa, kde já se tady můžu pohybovat a kam ukládat věci tak, aby mi nepřekážely, je tolik, že ani ve 3 lidech jsme neměli problém se nějakým způsobem jako nevejít, nemít odkud chytat, kde chytat. A celkově pro ten prostor, ukládací prostor jsou za mě řešení naprosto geniálně a je to jeden z těch asi hlavních benefitů té konkrétní lodi a toho, proč jsem si ji vybral. Tak a je čas na nějaké finální zhodnocení. Jak asi tušíte, budu veskrze pozitivní díky tomu, že to je loď, kterou jsem si vybral, tak po těch 2 měsících jsem s ní maximálně spokojený. Co týče negativ, tak jsou v podstatě 2. První z nich je, že díky tomu, že se klukům z Ukrajiny úplně moc jako nechtělo, tak je to kategorie D, nikoli C, přestože to C to za mě v pohodě splňuje. To druhý negativum, také cena Finval prostě byl, je a bude drahej. Cena tohohle kompletu, jak ho vidíte, vlek, loď, motor, elektronika, všechny příplatky, doplatky navíc, tak byla zhruba nějakých 600 000 korun českých. Ano, já vím, je to hodně. Na druhou stranu pro ten komfort té lodě, to pohodlí, rychlost, ať už na vodě, nebo právě to skládání, nandávání lodě, tak jsou za mě úplně geniální. Samozřejmě, pokud stejně jako já přecházíte z laminátky Lipno na něco takového, tak by tam ten rozdíl měl být výrazně větší. A samozřejmě i, jak říkám, opravdu díky tomu, že jste schopný všechno na té lodi ovládat z jednoho místa, mít všechno po ruce, tak je ta loď za mě opravdu to asi aktuálně nejlepší, co na Čechy můžete si pořídit. Samozřejmě, pokud jste náročný, tak i to Lipno je super. Ale pokud si chcete to rybaření užít, zpříjemnit, zjednodušit, vzít svoji drahou polovičku, tak tohle je za mě loď, kterou chcete mít doma v garáži a nelituju opravdu jediný koruny. Díky tomu už jsem ocenil právě i to, že tohle je jedna z mála malých lodí, která má 3metrový hliník na dně, tak to jsem na slepech Roxor. Jo, mám tam velký škrábanec, ale myslím si, že kdybych měl jinou loď, která ten hliník bude mít menšího průměru, což mají v podstatě skoro všechny, tak teďka neřeším škrábanec, ale řeším proraženou loď a to rozhodně nechcete. Takže, jak jsem říkal, Finval 420 Tiller, za mě aktuálně nejlepší loď pro chytání v Čechách, na Slovensku, případně na menších vodách. A teď už to je takhle za mě konečně všechno, už jsem mluvil dneska dost. Já děkuju, že jste to dokoukali až sem a budu se těšit u nějakého dalšího videa někdy. Ahoj.